much that I would ask you if I had the chance, like how to get that special effect from a simple actor's glance. Some people say your films are long and don't make any sense. I tell them that they're not so bad, maybe a little dance. Naďa dnes půjde na rozpuštění tukové tkáně v oblasti bříška a v oblasti zad, abychom podpořili ještě více hubnutí v oblasti těchto partií, a následně půjde cvičit do termálního přístroje, a aby vše bylo zakončeno relaxační kůrou, tak půjde do lůžka Aquajet, kde je vlastně speciální suché lůžko, kde bude masírována tryskami po celém těle a kde navodíme krásnou sportovní masáž a lymfomasáž. Jdeme na to. Watching the screen and crying for Joan of Arc makes me think of all the people watching her in the dark. When she dances to the jukebox music in the bar, it's 1962 again, and I wonder where you are. There's so much that I would ask you if I had the chance. Tak do Petra Klinik chodím už skoro 4 měsíce. Vlastně jsem se tady na pásech rozchodila, pak jsem se tady na roletik rozvalchovala, pak jsem se tady v nádherné vaně, která vás masíruje, je to teploučký, hřeje to, masíruje všecká místa na těle, tak jsem se tady rozmasírovala, no a ještě mi tady takovým teplým přístrojem, radiovlnama, ubírali bříško. Nejpříjemnější procedura je tady ta vana, no a roletik taky, jo, protože roletik tam si opravdu všecka bolavá místa můžete nastavit, co potřebujete rozmasírovat. Tak je tady zaprvé strašně útulno, příjemně, sem člověk přijde a cítí se krásně, všechny dámy zde se usmívají a Petra je báječná. I love the way you took noir and made the look your own. Your films are tall but kinda small.